Ahoj holky, kluci, já vás opět zdravím u takového mini vlogu a musím vám říct, že mám znovu mykobakteriózu, protože jsem včera čistila akvárko a úplně jsem ostříhala všechny kytky, aby se tam nedržely ty bakterie. Propláchla jsem celý kamen, vybrala jsem to extrémně, opravdu jsem to všechno odrhla, vyčistila. I jsem to proprala v jaru, nebo v jaru, já mám takový přípravek. No, ale i tak, když jsem si dezinfikovala všechno, s čím jsem pracovala, když jsem dopracovala ruce, jsem si umývala průběžně, dezinfikovala, stříkala jsem si sprej, tak i tak jsem se tomu nevyhla. Myslela jsem si, že když jako už jsem to měla před týdnem vlastně se dá říct, že to bude jako mít lepší formu, že si to tělo jakoby zapamatuje, co jsem všechno jako měla a bude to lepší, ale ono je to jako stejný. Je to lepší v tom, že už vím, co mě čeká, že dneska teda nebudu moc udržet otevřený oči. Ty oči vypadají takhle, jo, celý červený, všude. Neudržíš je otevřený prostě. A to je dneska jako neděle, jo? Ne, paráda prostě. A zítra už to bude lepší, potom už to bude zase lepší, jako v pohodě. Hele, ve středu ještě tak už bude jako top zase. Ale dneska jako teda opravdu mazec. No, chtěla jsem vám ukázat, jak vypadá to akvárko, tak jdeme na to. Toho teď nepoznáte, hele. Jsem se musela přesunout do obyváku, jinak jsem v ložnici, tam mám trošku tmavo, protože to světlo, to absolutně tě nedělá dobře. Já neudržím na světle vůbec otevřený oči, jo, to je zajímavý. Musím je vždycky nechat chvilku takhle jako nabít, posílit a potom, když je otevřu, mám to kliknout, takže podívej se, jak vypadá teď moje akvárko. Jo, nikde žádný zelenisko, prostě úplně naprosto čistý. Nechala jsem tam 6 miniaturních rybiček. A to nevím, kde plavou, kde jsou. A musím to akvárko prostě prodat. Protože je to pro nás zátěž, když někam jedeme, tak musí někdo pořád chodit krmit rybičky. Takže takhle to vypadá teď, jo. Je šnek. Šnekům se daří v tom hnusu přežili. Tak já to připnu na sebe, jo, takže na světle vám to ukážu, jak vypadají takhle ty oči. Naprosto celý červený, neudržíš je otevřený, to je první den mykobakteriózy. Přátelé, já na vás moc myslím a omlouvám se teda, že živý vysílání nebude, protože to bych absolutně nezvládla číst vaše komentáře a neviděla bych na to, co píšete. A nejde to, prostě nejde to. Hrozně to řeže, štíp pálí, já nevím, jak to nazvat, a bolí mi to tak jako vzadu za. Ale člověče, zjistila jsem, že když si vezmu prášek na bolest, jo, takže jako je to docela jako dobrý. No, jinak si kapu do očí, protože teď jsem jako by připravená, že jo. Teče ti z nosu, teče ti z očí, je to opravdu jako nepříjemný stav. Všechno děláš takzvaně po slepu. Úplně obdivuju slepí lidi, opravdu, kteří mají tento handicap, že to jako zvládají. Já si jdu do postele. Trošku v šeru takhle je to lepší, jo? Když nejseš, protože dneska nám tady svítí, máme tady 21 stupňů, 25 asi na slunci, takže když to slunce píchá, tak je to opravdu nepříjemný. Ale právě, že mi nepomůžou ani sluneční brýle. Hele, zkoušela jsem to, ale nic moc. Jo, sluneční brýle teda moc nepomáhají na tohleto. To v oko já mám takový pocit, jakože v tom pravém oku, že mám jakoby vlas nebo řasu. Jo, je to hrozně nepříjemné, je to tam celý červený. Jo, vidíte? A
hrozně ti ty oči první den slzají. Potom se to jakoby zvláštním způsobem otočí, že zase by si je mohla mít otevřený pořád a řešit tě to, když se zavřeš. No a potom třetí, čtvrtý den už to je jakoby lepší. To už jste mě viděli, vlastně to jsme měli už taky vysílání, že jo. Ale teď teda je to hrozný stav. Ten první den, co seš úplně opravdu slepá. Vidíš všechno rozmazeně. To jsem se těšila, že to byl vlastně pátý den, nebo šestý den už včera, že jsem viděla jakž takž, ale člověče do dálky jsem viděla furt tak jako rozmazeně na to pravý oko. Protože já blbec jsem pravák a já vždycky jako když něco, tak si jako promnu oko pravou rukou, že jo? Takže to pravý oko trpí jakoby nejvíc, no. Co máš? Hrozný sucho v puse? Pořád by si mohla pít, jo? A... Ale přitom jakoby žízeň nemáš, no. Vždycky si jenom cucnu, abych si to smočila tu pusu, anebo cucám bombony. No, to je takový nejlepší. A pořád ti teče voda z nosu a voda z očí, no. Přitom se říká, jako nebo když jsi někde na očním, tak ti řeknu, že se nemáš trhnout jakoby ty oči, že jo. Jenomže co chceš dělat, když je to jako svědí kouše. Jediný, co je ještě dobrý, pomáhají mi jako studený obklady. Jo, takže já mám takový sáček na zuby, gelovej, takže ten si dávám na ty oči, no. Tak jo, takže takhle to vidíte v pravém zápalu teď, když to jako vypukne. A to už prosím pěkně jsem zhůru od půl čtvrté od rána zase. Ono už mě to teda vypuklo v jednu, to už jsem cítila, že už ty oči jako otíkají. A že už jsem vůbec nemohla číst a psát, jako nikomu odpovídat na nic, takže to už jsem věděla, která bije, no. Takže jsem si vzala prášek na spaní, abych se vyspala. To bylo docela jako v pohodě. Takže jsem si jako trošku prospala. Asi 2 hodiny. Úspěch. A jinak jako ležím, no. Protože jsi nepoužitelná, že jo? To jsi žel bez očí. Ale jsem ráda, že se jdu na záchod po slepu. Vždycky jako to tak jako promžhouknu. Jo? Jestli jako jdu dobře, pak zase ty oči se rychle unavějí, takže se zase zavřou sami. Taková jako pohoda. Takže si podělám jako, nebo dojdu kam chcu. Vezmu si léky, zapiju je, všechno jako dobrý. Mám tady flašku nachystanou postele. Vždycky si jenom tak cucnu, abych si zavlažila tu pusu. Jako je to fakt nepříjemné. Takže takhle to vypadá. Od noci do rána, jo, první den, no. Takže já vám přeji krásný zbytek neděle. My tady máme v pondělí teď svátek, takže jestli máte v Čechách taky svátek, tak vám přeju krásný volníčko. Když dopracujete, tak vám přeju, ať vám to rychle uteče. No a uvidíme se u příštího vlogu nebo u příštího vaření. Mějte se krásně, mám vás ráda a čau.